the sleep in the foreign soil. Planet by the wall. Ty máš víc peněz v Krkonoši, takže si nám dal dový z Číny sníh trošku sněh. Krkonoši, nezapomeň říct, že jsme jeli tak, že sucho bylo, až nám lyže uschly. Opravdu sněhu nebylo letos. Ale nezapomeň říct, že i dárečky jsme přinesli Pístonoši. Dárečky dětem tady. Posilnění pro ty z vás dospělí, kteří už se posilnili, můžete pokračovat fotku z 10. jubilejního ročníku výstupu na Písteckou Dunu. Ti, co tady nebyli před léty, tak jim vysvětlím to, že když se na ten kopec kouknete z dálky, nepřipadá vám to jako pupek světa? Tady je totiž pupek světa, Pístek.